Čaute ľudia, tady je Jakub a je tady so mnou Foxy. a natočíme tady GTA 5. A kam dneska půjdeme, David? Já jsem si namarkoval, že jdeme trptank. Fajn, tak jdeme. A já vím, jak naklonovat lidi. A i rodinu. No to auto. Audi. Já to ani Audi. Tyjo. Zatím to nemáme auto. Asi jdi do domu, ne? Tam nemáte. Tam to obáče je. Stop! Prosím, vystupte. Ďakujem. Toto. Pustí viac zvuku. Já nevím, jak se to robí. Samkne. Nebo natáčal. Ja. Čekajte, nemôžem tam skočiť. Vy si behni to. Už rozstrihnúť. Takže jsme zpět, museli jsme dát zvuk. Ale nějak to není čut, tak nevadí. Tak my to strihneme a než tam budeme, tak budeme zpět. Jsme zpět a jsme tady pri helikoptérách. Daj radšej to budem aj držať, lebo ty to držíš tak, že... Dar to. Srabuj ho! Sám ho! To nemusíš. Krásná helikoptéra. Tak na letiště teba nejdeme, teba to bude na nič. Ukáž kuka. Do záberu, ukáž kuka. Já už jsem ho natočil na trampoške. Kuko, potím. Kuko, potím. Potím. Samo, můžeme ho tam dát? Mhm. Yeah. Neukazaj tam fakáče. To já nie. To tady sámko. On natáča. Já vím. What? Vidíš, má samo nenatáča. Bazéník. A tady na horách je nejvíc bazénů, že? Áno. A toto je jakože co, bazén? Hej, zkusíme potom vyskočit. Kde? No, na vojenskou základnu. A máš padák? Máš padák? Veď idem bebeňou. Ešte na tú horu. Já jdeš na... Môžem pre ňo rýchlo dojsť. Tak jo. Ty jdeš na lanovku? Ne, neskúj to. Hneď jsme tu. Jsme zpět a teraz... Teba je vidieť na Tady jsem. okolie. To je vidieť, Kuba. Kde vidíš značku? Teba nenatáča kameraman. Nuda. Na týchto... Tak já to asi stihnem. Tak Tak zase zpět a jdeme pro padáčík. Hop. A nezabereme si potom krasu, aby to bylo rychle. Ale lepší bicykel, že? Ako sa tam potom dostaneme? Pôjdeme zase do mesta? Nie, na kroske. Na letiště a zás. No. To bude na hovno. Vlastne napred. Čakaj, idem trošku za. Když to zaspívám, ako budeš padat. I believe I can fly. Že tebe natáčame? Viem? Stop. Takže jsme zpět a za chvíli budeme skákat. No, musím vystúpať, aby mňa nevideli. Lebo to mňa uvidia.
Ale jdi už A na... hlavně musíme z Jdeme kovej, od Blaky. a hlavně musíme z kovej vyskočit, lebo keď bude už výbuch, tam mě odhalia. No, tam už ide jeep. Prečo nepristaneš? To je ťažké zastaviť ťa tank. I believe I can fly. Ešte nie. Som ti chcel... On minule hral, minule ho trafila vrtula, keď vyskočilo. Rovno mal pred sebou stíhačku. No, teraz se budu naháňat. Lampa! Naháňam ťa. No ale stihnu to, lebo tu je stíhačka. Tu? Bič! Beru. A ideme. Rýchle. Poď. O, mě nezabijou ty tanky. Ti nevěděl, kde Je jsem. tam zase spálnutý Herkut. On sa naraz spálnul. Vždycky. On tam je vždycky. To nemá. Teď mi tam prosím, nikdo nevletě. To nitro. Fialové. Jdeme. I believe. A tebe zvyšlo teč. Než měl zase tebe stíhačky. Už jsem měla i tu malou helikopteru, ale ani jsem nebyl pevně z pozemku letiště. Že já tady si tak tam. Skop. Je jeden dole. No, skop. Jdeme na letiště Halus. demolovat. Jdeme demolovat letiště. Juhu. Že já tady si tak drb do hory. Tak toto jsem ještě nevěděl. Jebni do nějakého baráku. Jebni do baráku. Demolujeme město. Fotbalové hřiště. Pristaň tam. Mám 4 hvězdičky, tak to je fakt dali. Kámo, jdeme si zahrát hand fotbal, keď mám 4 hvězdy. Ty jsi A idiot. prvé tam zahral baseball. Fakt? Úzko do budovy. Skoro. Škoda, že se ta budova nedá zničit. Že? To jsem tě až zabil. Hej, ale tam ta budova byla z GTA San Andreas 1. Kaž? Táto, černá? táto gulatá. To bylo z San Andreas. Tam bylo tak... Vidíš, že toto je San Andreas, lenže upgradenuté? Ano, 30 rokov. To je Hollywood. Vlastně Hollywood. Ja vím, len oni to premenovali. GTA San Andreas je dozadu 30 rokov od GTA 5. Dobre, jsme na letišti, takže jdeme A do toto je jak Brna. v GTA 4. Víte, co je dobré na letadla? Čo? Na Boeingy? Gulomety. To Fakt? najlepšie. Ukáž, jak to střílá. Dobre. Jsou to dvě... Počem Boeing. Škoda, že tu není Enterprise. Trošku by som mohla vystúpať. Svanda je v tom, že to tam má nekonečná stvorivá. Ne? Hej, chod zestřelit z helikoptéru. Tam sú, tam ty dve Boeingy sa dajú zničiť. Ale použij rakety. To by ste byli inde. No ani neviem, či sa s teba film. Vôbec. No ale teba film som sa. Lama. Kebyže... Tá hudba. Odkedy dáme stíhačky hudby? To chcem vedieť. To je Google. To je Svanda. Odkedy tu sú toto hudby? Vypni hudbu, jen budeš mať autorské práva. Bacha! Zrušit 5 hviezdičiek. Ty sa ich zbavíš? Bacha stĺp. Ja viem, Bacha zem. ja viem, Bacha voda. ja viem. Bacha pada hovno. Ja vidím. Bacha faily. Keď to drž ty to už nebudem držať. Tak keď David zhebne, tak to skončíme. To bude za chvíľku. Ty jeden Boeing! Tlač mu trojuholník, bude to... Yes! Dole. A ešte ide na druhý, ne? Tlač mu trojuholník. Nie. Prečo? Ty mu ho smačkni. Môj bratranec Max to vždycky robil. Stále mňa po srdca. Čau, les Boeing. Bum. Vedľa. Ty si láma, si začal toho helikoptér. Čo? Ten Boeing vybuchal. Hej, ty si Další blbý. letadla. Kuko, vypadni ze záberu. Kuko. Ty by to skoro bolo po mne. Tak to jsem chcel. Ale fialové nitro, kámoš. Fialové nitro. Nenáme veľnej stíhačke aj.
Ty bebiďo, to bylo těsno. To není nitro. Je dole. Ratrísk. Ani trísk. Tak raketa. Ani to. To je normálne. Stále tu hraje nějaká hudba. Jo, je to normálně. Prosím, zhrbni. Ježiš to! Skoro jsem se do něho trafil. Skoro, že tu není 6 hvězd. 6 hvězd je v GTF. Doďko vtipni. A Paveťo, aby si išel ty. No, aby som to mohol vypnúť. Áno. Bolí ma chrbát. Daj to Kubovi. Nemôžem, on je lenivý. Kubo, Sekundu, aby počkajte. lenivý. Stavím napríklad svoj byt a bude to trošku blbé. A budú Sme autorské späť. práva mi zrušia kanál. Kukoman. Toto je dobré na tom. Ty bebeďo, skoro jsem se trafil. Kuko dneska už to zabavou. Juhu. Zhebni. Jeboť. Ale ne, zhebni už. No nasledovat ty bakety. Ja sa na to chcem pozrieť. Sanko! Sanko! Máš 6%, takže keď si to nekúknem, tak to bude tvoja vina. Tak si to pozrieš inokedy. Však ja to chcem, aby si to aj ty videl. Skoro do budovy. Ježiš, zhebni. Čau, Filo. To by bolo, keby sme boli s foťákom. A taká špička. Že? Špička a foťák. To je divné. A k tému ešte a k tému, keby si niekam išiel, jak na hre, že? Akoby na výlet s stíhačkou ideme. Ideme na výlet s stíhačkou. A kam? Na Mount Chiliad? Neviem. Tránovka. Na vysoké taty. Že? Nevím. Škoda, že víte, že v GTA Online musíte aj tankovať, teda v San Andreasku. Čo? V GTA San Andreas, keď jdeš multiplayer, musíš aj tankovať. Auta. Tu je mod. Nie, to je mod. Je tu. Tu sa dá stiahnuť na počítaču mod, kde môžeš tankovať. A míňa sa ti aj benzín. A míňa sa ti benzín. Hej, keby nájsť do tej vrtule, bude sranda. Máš parák? Už som ho minul. Ty benzín je, keď budeš vidieť na vrtulu, tak ti sa mnou takú. Toto je aj v Rakúsku. Keby si to do něho jebne. Jsem tak šťastný, jak svině. Jeb! Jaký vlásek. Skús ešte. Pustíš mňa na chvíľku lietať? Ty mě hneď zebneš. Však ja viem. Tak jo, pro dneska už končíme video. Nie, ešte nie. Ale keď chcete, tak môžete. Hej, nakonec hebni. No, ja chcem mať ešte stíhačku. Už máš 14 minút. Takže toto ukončíme. Tak čus tedy. Čaute.